Já jdu dvakrát. Já jsem to nejde. No nebudem držet, to je velká soutěž, protože budou dělat nejhezčí, tak vydrž nejvíc peněz, to je jasný. Skoro jste skoro taková, skoro chodský, kěrutí, s parohem, mandlemi, pohydlava, seště blízkava, stačí? Koláč krutej. No, já jenom pomáhám. To mají dělat holky. Nos nějaký jako starý, hodně starý kuchařky teda. Ale to uvidíme, jak to dopadne, no. Museli jsme tam něco přidávat. To jsou přece mandle. To jsou mandle. A když je namočíš do horký vody a dáš tam trochu rumu, tak budou vonět. A ještě v té horké vodě takhle se jim odpučí ta šlupka, jdou líp voloupat. Takový fíj. Ty potom půjdou nahoru na ten koláček a zdoba. Mám udělat teda tu nádivku nějak? No nebo já to myslím, že ne, protože ten tvaroh už tady přebejvá. A povedla a ty, tak bych tam dala úplně jako na silu, jo, tak normálně, jak jsou. Jo, a ten tvaroh už je udělaný. Dá vlastně teda nějaký ten žloutek nebo? Ne, to tam můžeš dát, jestli chceš, ale ono už to tak i dost řídky. Přistavky poprvé! A tak jako my nemáme tu hospodu odebřenou, tak jako ono je jenom u Bertíka, že jo, což je taková jako jenom posezení pro ty místní, jako on nás je tady tak málo, že by ani to ne, za to nestálo jako na to otvírat, že jo. Tak jako když to vemeš, tak tady je fakt 40 lidí jako hlášených. Jo, z toho tady žije, já nevím, polovina. A většina z nich to jsou starý lidi. Většinou to jsou jako babči starý, který už do hospody nechodějí, že jo. A jako těch lidí je tady hrozně málo. Tak Míro, raz, dva, tři. Já myslím, že ale dobře voní. Co může, když je nám to skořice ještě, aby to nevonilo. Tak dobrý. Jdeme to počkat. Já bys to měla nějak zaříkávat, ale si to necháme vlastního osud. Přijde, že to ten má jako tenčí těsto možné. Teďka na 200, jo? No, teď na 200. Teď dělám takovou přílohu k jelitům a je to ze zelí a z jablek. Vlastně někdy před 12 lety jsem v nějaké knižce o čarodějnících četla o kelský mánce, jak se staví, a
protože kartové byly i tady na tom území, tak jsme si řekli, že prostě budeme dělat Keltskou. No tak když máme keltskou majku, tak máme taky keltskou kuchyni. Že bych tam dala ty šlupkají, když mám málo jablek. Potřeme citronovou šťávu, zahnitelnou. V míse došleháme vejce. To nejsou žádný mistrání. To je kohout, protože je znakem mužné síly a taky staročesky znamená harant. Staročesky se říkalo černímu kohoutovi harant. Mezi 30. a 1. a keltskou majku tu uspůsobujeme podle toho, jak je sobota a neděle. Protože máme takzvané májové radosti, to znamená, že v pátek nebo v sobotu odpoledne děláme, vynášíme zimu a pálíme čarodějnici a Potom stavíme tu keltskou máj, večer máme zábavu s irskou muzikou a s irským jídlem a s dražením koláčů. A potom v neděli hrajeme fotbal proti sousední vesnici na území zaniklý výsky Horní Ruska. To je právě na území mezi námi dvěma, jako těma obcema. Takže takhle a majku slovanskou stavíme tak, jak má být prostě ze 30. na 1. Úplně nová tradice, že jo, je to, my jsme na území, který bylo vysídlený a dosídlený a ty tradiční svátky se vlastně nedochovaly, takže jsme měli takové volné pole působnosti tady s tím, že jsme vlastně to si vymysleli tady tu záležitost s tou keltskou májkou, ale Chodí na tu keltskou májku chodí lidi, kteří měli v té době malé děti nebo ty mladí lidi, kteří byli kdysi dětma, že jo, a začínali s námi, tak na tu májku chodí. Ale takový ty starší lidi slaví spíš tu slovanskou. Takové už staré babičky a takhle, tak ty přicházejí spíš na tu slovanskou májku. Ne, to dělá se to zkušeně, že by se to třeba... No vidíš, super, to si myslím, že vydrží krásně. Jo, počkej, to ještě dotáhnu. Tak pojďte, Terezo, Karolín, uvázat. Máje jako slovanský máje se staví v Čechách naprosto všude, že jo. To je taková slavnost, která
i za komunistů byla, prostě bylo to po, na 1. máje se postavila Májka, tak to bylo takový jako jakoby oslava k tomu 1. máji, že jo, tak ani tenkrát se nějak tyhle věci, a nebyl to církevní svátek, že jo, takže to nebylo nějak ani tohle to brzděný za komunistů. A tak si myslím, že se to dochovalo až do současnosti celkem hojně rozšířený. Já myslím, že to je jedna z nejrozšířenějších tradic. Masopust se vlastně jakoby už spíš obnovoval, ale ty májky, ty se prostě držely všude. Takže si myslím, že jako to byla taková tradice, která tady byla, když jsme sem přišli. A třeba pouť svatého Jana Nepomuckého, která tady byla vlastně tradiční pouť německá ještě za Němců jako, tak ta se vlastně tady od nějakého toho 48. 50. roku už neslavila. A vlastně jsme ji obnovovali taky v těch 90. letech. Wir sind der Rest von den Agentur, also es kommen andere Musikanten, die so ihre Musik spielen. Also auf jeden Fall wird in der Kneipe schon Musik sein. Ah ja. Zároveň tady máme občanský sdružení, který se jmenuje Pomozme si sami. A to sdružení vlastně tyhle věci s tou obcí dělá. Jenom takhle ty, co sem vyčumujou, tak je ulom takhle. A bude to. To sdružení vzniklo při základní škole v Černošině. Pomozme si sami se jmenuje, protože vlastně vzhledem k tomu, že tady ty památky jsou strašně poničený, ten kraj byl hodně bohatý, bylo tady katolické obyvatelstvo, ty Bavoři byli vlastně ty sudetští Němci, teda byli po většině katolíci, takže tady byly velký kostely, které od toho roku 45 chátraly a hodně jich spadlo a naším takovým kostelem, který se stal takovým jako hlavním naším kostelem, je kostel svatého Prokopa v Leskově. A tam vlastně se dochovaly, tam se propadla střecha někdy už po 89. roce, myslím do roce 93, že se propadla střecha. A potom teda samozřejmě ta budova strašně rychle chátrala. Děti rozbily skla ve oknech a ty vitráže vlastně zůstaly, na jednom okně zůstaly jenom lidský ruce, jak se sebe dotýkají. A to byl prostě právě ten motiv, na kterým se vlastně založilo to občanské sdružení, protože já jsem v té době učila v Černošině ve škole a tak jsem dětem říkala, že lidské ruce, ty kostely postavily, lidské ruce dovolily, aby spadly a jenom lidské ruce můžou zase zachránit. A tak vzniklo to občanské sdružení. Stavění Kelské máje je vlastně věření ženských a mužských sil v přírodě. Je to vlastně taková slavnost plození vlastně jara a novýho života. Ženy brání jamku, chlapi mají půl a chtějí ho tam zasadit, takže nejdřív budeme bránit, pak jim to teda dovolíme. Já nevím, jak jsme to dělali. Ale oni jsou malí, normálně to přes ně předáme a za zádama to tam zapíchneme. Dobrá, to je já bych to vzal normálně na hlavní kafe. Přehodíme to přes ně, oni nám na to nedosáhnou. Takže my je nejlepší. Ano, na nejlepší článek jdi. Na nejlepší.
má vypadat, když to jde. To bylo trošku divný teda. Já to udělám tak. Tam je jenom se vzadu. To je to je nám jich jede nějak míň, nebo co? Thank you.
čekala schválně, že tě dohraju. Thank you.
udělat, jestli to nebude. 200 korun za říškový koláč, který tady Bářka za storočně pekla. Co dělat?